Čus, jsem Šuflík a dnes už Šuflíku se z dalšího Minecraftu a lidi dneska si zahrajeme kafe simulátor. Dneska tady mám takový simulátor, ve kterém teda se snažíme mít svoji vlastní kavárnu a budeme dělat docela zajímavý dezerty, na což já se docela dost těším. Je to v podstatě takový i restaurant simulátor, co si tak budeme jako tady říkat. V podstatě jednoduše budeme dělat prostě objednávky nějaký kafetéry a potom si furt neustále budeme upgradeovat tu naší kafetéry a uvidíme, kam až se reálně dostaneme. Já se na to docela osobně zvědavej, jak to vůbec bude vypadat, jestli to vůbec bude dobře vypadat, ale mělo by to podle mě snad dobře vypadat, protože jsem viděl i nějaký videjko a vypadalo to celkem fajn. Takže asi tak, pokud se vám bude líbit, určitě hoďte like lidi a pokud byste chtěli pokračování, což já si myslím, že bysme klidně i mohli udělat pokračování, tak hoďte teda like a když tady bude 800 likeů, tak nějak ho uděláme. Nicméně jsem to vrhnout, instantně tady dáme start game. A máme to tady, nice. Dobrý den. Welcome to the cafe simulator, I will be your assistant, I'm here to help you run your own cafe. OK, to je teda další nějaká asistent, která nás bude učit, co a jak bychom teda měli jako nějak tady jako dělat a jako, chápem se, no. To complete level you need to collect a certain number of coins, a specific time, jasně. Aby jsme dodělali level, máme tam spoustu levelů, a aby jsme dodělali level, tak musíme získat specifický počet peněz. OK, jasně. Oni takhle prostě přijdou a instantně si udělají nějakou objednávku. My tam k ním přijdeme a instantně uvidíme, že co si teda mu dáčko objednali. My mám tady, že řecký salát a kafe. Chápu. Dobrý. When you have helped to stop this happening from you with the power ups, like cookies, these are limited, don't use them wisely. Jasně. Aby oni mají nad sebou takový měřák, tak aby jako neustále se nesnižoval, tak jim můžeme dát třeba cookies, jo, ale ty jsou limitovaný. Tady máme takové ty objednávky, chápu, a podle toho, jakou mají barvu, tak vidíme, jak jsou teda teďko jakoby happy a takhle. Tady máme nějaký recepty, ok. Tady máme dokonce ledničku, ve kterých máme nějaký, samozřejmě nějaký věci, můžeme tam prostě brát věci, aby jsme na to mohli něco vytvářet. Ok. Co tady máme ještě dál? In addition, you can buy various power-ups and permanent upgrades in the store. Jasně, takže potom si můžeme koupit takovýhle upgrady, tak to je celkem fajn. To se celkem jako hodí. OK, it's all for me. If you have any questions, come back to me. OK, tak jo, to bychom tím pádem měli teďko vyřešený. Můžeme tady si dát buď normal mod nebo easy mod. Já si dám asi teda normal mod jako klasika. Pak tady máme tady samozřejmě nějaký ty power-upy. Co tady třeba máme? 2 minute to level time, jasně, to máme, že o 2 minuty více času, že budeme mít jeden cookie in cookie jar, jako navíc, za 30 coinů, máme speed jedničku a rest of the waiting time of all clients, jasně, aha, zajímavý. Dobrý, tak jdeme teda na level 1, máme teda získat 32 coinů, máme na to 10 minut a máme tady teda dva saláty a to, máme ovocnej a pak řeský salát. Tak jdeme se od toho vrhnout, dejte jenom start a máme tady level 1. Máme tady zatím takovou malinkatou kafetérii, fakt jako mini pidi a máme tady tablet, pomocí kterého teda můžeme koukat, co si kdo teda objedná. Tak, máme tady teda Johna, dobrý den pane Johne, prosím objednejte si něco a já vám to instantně teda se pokusím vytvořit nebo udělat. Máme tady objednávku, že chce teda řecký salát a kafe. OK. Kafe, prosím, nech udělat kafe, dobře, tady máš kafe, Johne, tady máš kafe a ještě chce teda řecký salát. Jak se sakra dělá řecký salát? Potřebujeme na to, ok, sejra, co tady teda máme, jeden sejra, sakra, sejra, co to by dal, okurka a rajče, dobře. Rajče a okurka. Tak, tohoto máme. Máme to teda dát ještě do... jasně, musím to teda nechat nařezat, počkej. Nasekat mi to... Dobře, taková animace, tak to bych třeba nečekal něco takového. Dobře, tak tady máš tohleto. Mezi tím já si jdu zítra další objednávku. Ne, další objednávka zatím není. Máme tady stále teda Johna a pak tady máme teda ještě tohohle týpka, Charlesa nějakýho. Tak by to mělo být zatím snad v pohodě, teda aspoň já v to doufám. Hele, OK, tohoto beru a ještě teda okurku necháme si nakrájet. Ty hustý ta animace, ty se mi docela hodně líbí. Potřebujeme teda ještě mu dát teda olivy a jeden plát, pokud teda to chápu dobře. Tak, hele, dej mi plát a olivy máme... tady jsou olivy. OK, tak a kde to teda můžeme vycraftit? Můžeme vycraftit tady, takže raz, dva, tři, čtyři, pět.
Jo, já jsem to udělal blbě, takže to musím udělat přesně podle toho návodu, jak je to tady. Jasně. Olivy a Sejra nahoru. Takže počkej. Takhle. Olivy, sýr, takhle a takhle. Tak, super, máme teda ovocný nebo řecký salát, dobře. Johne, tady Tomáš, doufám, že jsi spokojený. Je to všechno hotový, jo, a chci jich zaplatit. Tak jo, super, máme zaplaceno. Počkej, ten týpek odešel, tak teprve teďko máme, no, možná teď máme Charlesa teda, jako, ok. Tak, kdo je pane Charles, prosím, objednejte si. Získali jsme zatím teda jenom čtyři peníze, což je docela, jakože, docela málo, teda, jako, abych se přiznal. Co chce? Fruit salad a coffee, ok. Fruit salad, na to, co na to potřebujeme? Kiwi, banán, jabko, ok, takže hele. Kiwi, banán, jabko. To je tomato, to nechci. Nebo to je tomato? Ne, jabko, pak je tady orange pear a dobře, jabko, kde mám jabko? Orange, apple a pear, ok, tak necháme to teda mdáčko nasekat zase samozřejmě, jako vždycky. Je to strašně moc, ty kráso, tady máme tohleto, ježiš, máte hustý, ta animace zase mi líbí, kiwi. Dobrý, tohle už můžeme dát takhle pryč, díky, tak, kiwi. Tak, co teďko potřebujeme ještě, to jabko potřebujeme nasekat, tak mi nasekej jabko. Kiwi, banán, apple, orange máme nebo ne? Orange jsme, ještě jsme neudělali, nemáme orange, kde je orange? Tady máme orange, tak, děkuji, nasekej to. Tak a myslím si, že to snad máme teda vyřešený. Ještě potřebuji jeden talíř, děkuji. A jdem to teda nějak udělat, no tak to bude zajímavý tohleto. Takhle, takhle, ježišmarja, už nevím, co tam teda bylo zase, abych se přiznal. Hele jo, mám to, nice, tak jo, nemůžu to teda odevzdat. Pane, dobrý den, pane Charles, tu máte. A kafe vám vezmu. Tady máte kafe, pane. Ten chlap už taky odešel, takže tady ano, děkuji. Tak a máme další objednávku hotovou. Máme už $8, takže super. Tak, pan William, dobrý den, pane Williame, prosím, objednejte si. Rovnou vám můžu dát do instantě kávu, takže takhle, super. Tak, takže řecký salát, to by nemělo být těžký, protože věci už na to teda momentáčko máme. Takže sejra nechám rovnou nasekat. Tam je okurka. Je tam tomato a olivy, takže takhle, tak, šup, okurka, dobrý, a ještě tohleto a máme to vyřešený. Tak, děkuji, tak, jak se to zase kraftí, bum, na stranu, tak, takže, aha, dobře, takže nahoru samozřejmě ten sejra a olivy, hned tam jdu, neboj se, kde mám ten sejra, jo, tady to ono, aha, tak, olivy, a sakra, mám talíř. Kde by talíř? Tak. Kurňa, kde talíř potřebuju? Dobrý. Mám lidi spěch tady, to je hrozný. Takhle. Mám řecký salát, takže to máme hotový rychle, instantně tady. Na, ty mi dej objednávku. Dobrý, díky, a ty mi dej peníze, díky. Dobrý, máme $12, takže co se ten přeje zase? Fruit salad tentokrát, dobře, takže to dáme se zpátky. Dám mu instantně kávu, takže tady máš, dobře. A chceš teda fruit salad. Počkej, já jsem tam tomu nedal možná to tomato, nebo já nevím teďko, abych se přiznal. To dáme sem, takže chceš tohleto a tohleto nasekat, dobře, takže apple na začátek, dobrý, tak teď chceš orange nasekat, ok, banán a ještě hrušku a ještě kiwi, to je poslední věci, jo, tak a takhle to, tak super, tak to můžeme mít tím pádem zase nahoru všechno, tak super, vezmu si talíř, když máme tam všichni, furt někdo tam chodí, bože, já nestíhám, tohleto, takhle, je možná asi úplně totálně jedno, jak já to tam takhle naházím, jako co si budem. Dobrý, ale fruit salad, takže super, máme to vyřešené a pane Charles, dobrý, teď to máte. Takže jenom mi dej prachy a vypadí.
Dejme prachy a vypadně. Máme 16 dolarů, skvělý. Myslím si, že možná to vidím asi na to, že dáme vždycky jenom jeden level. A ten... Jak jako, že chceš... Ty jsi v objednávku dělal, ne, William? Vždycky dáme jenom jeden level na jedno video, to vidím asi momentálně, protože to je teda strašně dlouhý. Na to, abyste získávali takhle teda ty prachy, je to fakt šílený. OK, řecký salát, to je sejra, tomato už máme a potřebujeme okurku a jedny olivy. Takže dobře, salát, teda salát, tohle to máme. Teď potřebuju okurku ještě nasekat a děkuji. Tak, dáme to dohromady, sakra, ještě nedáme, nemám talíř. Takže, takhle talíř, sejra, olivy a sakra, dej to tam, tak a máme to. Takže pane Williame, ne jo, William je tady, tady byl další William, bohužel další William odešel. Tak, máme 20, děkuji, ještě potřebujeme 12 těch penízků, takže bychom to za chviličku snad teda měli mít. Davide, co si přeješ, David Hasselhoff, OK? Hasselhoffe, co si přeješ? Jasně, fruit salad a kafe, takže káves a tady to máš a fruit salad, takže zase to je zase něco jiného. Proč si to furt musí neustále měnit? Proč to nemůžu mít furt neustále něco jednoduchého, jako jedno, chápem se. To by bylo daleko lepší, si myslím, kdyby furt chtěl jedno a to samý. Tak, hele, kiwi. Tak, tohleto. Dělej, pospěch si. OK. Makej, makej, makej. Doufám, že si budeme potom moc vylepšovat tady tyhle ty stroje, protože pokud ne, tak to bude docela dost nadlouho teda jako, co si budem. Tak, dej mi talíř. A dáme to dohromady. Takže. Tohle, tohle, tohle a tohle a tohle. Super, fruit salad, děkuji. Projdi tam, boha, tak, super. David, pane Johne, co si přejete vy? Objednávka. Tak, a ty mi dej prachy. Tak, kafe. Můžu mu dát takhle. Jo, tady máš kávu. A což chtěl? Greek salad, takže zase vyměnit. Tak, OK, no, zase klasika. Tohle to dáme do háje, tohle to si vezmu. A jdem to zase udělat. Takže krájíme. Tak, tohle krájíme. Dobrý, a ještě tohle to krájíme. Můžeme to dát mezi tím do hajzlu. A máme to, tak ještě talíř a je to vyřešený, takže talířek, tohleto, tohleto, tohleto a tohleto, lidi doma, já už jedu jak sviň, já doma tady jedu, vůbec reálně nevím, jak to prostě stíhám, ale vidíte sami, že to krásně stíhám. Máme 28, myslím si, že dáme poslední objednávku a máme asi nejspíš level hotovej, takže Johne, co chceš za salát, řekni mi, co chceš za salát, šup. Tak, John chce řecký salát a kávu, jako vždycky, takže tady máš kávu a řecký salát, poprosím, takže ten jsme měli teďko, raz, dva, tři, čtyři, tak, jeden. Cože? Jak jakože jsem prohrál? Můžete mi to lidi vysvětlit? Jak to, že jsem sakra prohrál? Jako chápu, že jsem na to měl 10 minut, ale do hajzlu? Však jsem jel jak Fredka, ne? Vidím to jednoduše, lidi. Pokud o tohleto videjko budete mít zájem, tak pokračování natočíme s Martinem, protože je vidět, že evidentně jeden na tohletu rychlost nestačí. Musíme to dělat evidentně ve dvou, protože ta hra i podporuje multiplayer. A... pokud to nebudem dávat ani ve dvou, tak už fakt nevím, jak to budem dělat. Takže asi tak. Doufám, že se vám líbilo, pokud hodíte like. A když tak se uvidíme příště s Martinem u téhle hry. Tak se zatím mějte. Čus.